den o nového videa, které úplně původně mělo být už včera. Ostatně titulek naznačuje, že jsem si nové verze hry všiml včera. Zabudil si vypku. No a asi si pamatujete, že jsem před nedávnem točil mu takový falešný výjezd na linku 3. A v podstatě až semhle do tohoto bodu, to bylo v pořádku, ale tady už je to jinak, jak vidíte sami. Tady máme novou kolej, která vede tak, jak vede. Takže si najdeme na novou zastávku Vozovna Střelná Hora, respektive na výjezdovou zastávku linek 2 a 3. Ta původní Vozovna Střelná Hora zůstane pro linku 1. Vozovna Střelná Hora. Máme tedy nový polep tramvaje, což je tedy ostravský polep. Je to opětovně RPSO, takže elektricky nenajdeme změnu oproti plzeňské. Ale samozřejmě na poslech už je to trošku jiný, protože tady máme trošku jinak ty bzučáky. Příští zastávka na Kovárně. Zastávka na Znamení. Videjko jsem zkoušel točit už včera, ale bohužel mě potkalo několik neplech a ostatně i teď jsem si nějak nemohl rozjet z vozovny. No ale teď si jako říkáte, proč by tady bylo tolik zastávek. Právě zastávka na Kovárně je to zářným příkladem, kde by jezdili jenom tramvaje při výjezdech. Takže je to myšleno tak, že tramvaje linky 3 z hlavního nádraží mají dva různé koncové body. Ten hlavní, což je červený vrch. A tu a tam jede tramvaj právě odbočkou na tuto trať. Na Kovár. A obslouží to tady. Příští zastávka Mrázovka. Co se mi na tomto modelu líbí, tak samozřejmě je tady správně zpracovaná kabina do tvaru Ostravy. A rozhodně mám rád ten zvonek, protože ten nádherně zvoní, ten je krásně uvolněný. A jestli se to rozlejhá. Tak, pojďme dál. Teda zastávku Mrázovka. Jinak jsem hrozně rád, že když se zavedlo hlášení, pozor, rychlostní výpka, máme tam 40. Takže vypadá to, že funguje. Kolem nás projela právě linka 3. Tak teď mě zajímalo, co tam svítilo za rychlost. Mně se zdálo, že tam svítila 10. To znamená, že něco je tady špatně. Pomalu. Dobrý, už jsme asi přes. Co je důležité říct, právě jsem se setkával i s drobolinkými bugy. Což je trošku hrozuté, ale dělo se mi to. A pak samozřejmě jsem se setkal v to včerejší videu se svojí hloupostí. Samozřejmě na to místo upozorním. Jsem to docela zabod, až na pačkurky. No a hlavně rozdíl mezi mojí noční jízdou a teď aktuální hraní, sobotní hraní, je ten, že mi tady šlapou všude semafory. Tak
Příští zastávka Tovární. To je ještě v podstatě jakoby takzvaná nová tráť, ale v loru, který byl popisován na facebookovských stránkách, je napsáno, že za chvilku vyjedeme do oblasti, kde dříve v roce 1907, pokud se nepletu, tak tam byla jednokolejná tramvaj, takže až ten úsek nastane, tak vám o něm řeknu. Tovární. I když mi celý ten úsek bývalé jednokolejky neprojedeme, protože nás výjezdní linka povede jinam. Příští zastávka Fakultní nemocnice. Rozlíže, tak přímo před námi je ona fakultní nemocnice brána, ale tady máme vratný trojúhelník. Takže když budete vyjíždět na linku, kdyby se bylo bývalo vyjíždělo na linku 3, ale z vozovny na právě na ten Červený vrch, tak tady jsme se otáčeli. Je to ale alternativa, která není hrou podporována, jak jsem zjistil. Ale samozřejmě, nastavíte se služební jízdu a hurá na konečnou. Fakultní nemocnice. Já budu dorovnávat, nebudeme dorovnávat čas. Já jsem dorovnávat čas, ale ten semafor nás trošku zdržel. A opětovně musím upozornit, že ten semafor byl v noci vypnutý. Tak to je to zajímavější, tady už se nám poplivý spojuje. Poplivý semafor spojuje. Zastávka Skladová. Zastávka na znamení. Trať jsou ty. Je už jedno z těch míst, kde ta tramvaj už jezdila, ta jednokolejka samozřejmě jezdila k fakultní nemocnici. Tady máme zase problém trošku s chodci, jenom tady nesmí pokračovat. No samozřejmě tady se klikatí, takže nějaké ty výjezdy. Skladová. Já teda zastavím, budu se tvářit, že mi nefungují tlačítka na ovládání dveří, ale zastávka byla na znamení. Příští zastávka Novozámecká. Tak a to ještě tomu asi největšímu kubu. Nevím, co se semlalo, ale tramvaj mi nefunguje na volantu, respektive na pedálech. Muset koumat, co se semlalo. Takže mi tramvaj začala chodit do záchranné brzdy. Ostatně i to se mi stalo ve vozovně. Tak a teď tady samozřejmě ten průšvih. Se blížíme totiž k křižovatce Novozámecká. Tady musíme ale doleva. Tak jako kolem nás jede jednička. A tady ta křižovatka, které jsem moc krát hovořil, že bude pro linku 3, tak slušně pro linku 3 je. Ale ta křižovatka u Novozámecké je posunutá, už není prostě do pravého úhla. Ale právě takhle sklopená. A tady je právě jeden z takových drobolinkých bugů, že tady není šipka. Ale koho by to netrklo, tak tam na tu Novozámeckou, která je přímo před námi, ta už je jenom čistě pro linku 3,
tam nebliká šipka na ní. Tak já zkusím malinko popojet, já nevím, jestli jsem na čidlu, nebo jestli tady vůbec je čidlo. Protože na zamčenou, na signalizaci zamčené vypky už nemusím vidět. Jo. A teď mě zajímalo, jestli tady... jestli tady je signál i potom na odbočení. Je tam. Já jsem si říkal. Tak, gong se nám ozval, ale šipku taky nevidím. Tak to mě trošku vyvádí z míry, ale podle Dagmar Hasbrové je mi jasné, že jste mi správně. Jinak jsem to teda nedopověděl. Já jsem před 5 minutami myšlenku na tom, že Dagmar Hasbrová ty zastávky Hradeckého náměstí. Ty nové, které jsme už projeli, tak namluvila už tehdy, nenamluvila ty kodateče znovu, takže máme namluvené i zastávky, které ještě ani teď nejsou ve hře. Takže je to super, že můžeme pokračovat v této tradici, že máme paní Hasbrovou namluvenou. No a tady se nám to okolí taky změnilo, jako já, když na to tak pozoruju. Tak budu muset projít i linku 1. Tak si zvykl na nový vzhled oblasti. A jako klobouk dolů před tvůrci. Když se prostě zase vyřádili. Hradeckého náměstí. Zapomněl brzdit, tak jsem tady to blikal na kolegu. No, mezi tím jsme si chytli nějaký spožděníčko, ale pro dnešní jízdu tedy... zastávka Křižinkovy sady. Odpustíme. Přece jenom je to trošku vyhlídkový. Já osobně jsem přemýšlel, jestli to právě projedu. Takže styl agent výzkumník, že tady v podstatě pokus o včerejší video, že prostě projedu a budu se s vámi divit. Ten se tady nepovedl. Vypnul, že nejsou ani tady. Aha, já jsem si je nějak vypnul, ani nevím kdy. Křižinkovy sady. Tak to byl dobrý for. No, teď už toho moc vidět. S nimi nebudeme potřebovat, protože samozřejmě se za chvíličku přiblížíme. Příští zastávka náměstí Osvobození. No, já bych to dopověděl, to už to moc neuvidíme, protože se držíme na náměstí Osvobození, to je tradiční místo, kde ta na původní výjezdní dvojka jezdila doprava. Což samozřejmě znamená, že toto náměstí Osvobození, kdy mě to neustále nutilo stavit, budeme projíždět. Zajímalo, co tam vzadu je.
Tak. No vidá, už to je to tady. To padá hodně rychle, když se přihlásíte do křižovatky. No a samozřejmě ten průjezd tady nemůže být tak rychlej, jak by člověk chtěl. No tak dobře, jestli to zkontrolujeme zrcátku, jestli tam nikdo není. Logicky, když mají auta červenou, tak tam nikdo nebude. Náměstí Osvobození. Si tam kde dostavím. Když jsem solo vůz a nikdo nechce nastupovat. Příští zastávka obchodní. Například metru v Praze se taky v podstatě nic nemění, ale momentálně se budou objevovat nové tabule. Dříve byly v metru bílé, tak teď se objevují tabule černé. Obchodní. Takže přijde to si nacení stylu navigace ve městě s tím, co bude nové, bude metru. Černé, černé tabule. Příští tak, tady zastávka Karlovo náměstí. To taky moc nezměnilo. Je tady stále dvacítka. Tady je boule v tunelu, ve stropě někde. Měli je 20. No a pokud teď zrovna vidíte, že je docela krásně plynoučce a že nezebírá moc, ale to z toho důvodu, že ovládám hru myší. A i díky tomu se ozývá zvonek trošku víckrát, než bych chtěl. Takže občas drknu do pravého tlačítka myši. A já mám docela citlivý. Tady se ozve cink cink. No a v podstatě poslední novinka, která nás čeká, je nově udělané hlavní nádraží. Tak chvilinku. Vysadíme pár cestujících na hlavní nádraží. Momentálně nám svítí Karlovo náměstí. Kolka, že vstupovat to bude. Je to ta, ten žlutý velký, to velký žlutý tlačítko. Je nám teďko zmizlo z dohledu. Tak teď ho vidíte, je to v podstatě u toho Madla. Příští zastávka, hlavní nádraží, konečná zastávka. Tak teď nesvítí ještě. No, výjezd nulu už bude ukazovat už něco jiného, tak se budu podívat na poslední novinku. Tady je nám sled hlavního nádraží. No, co se nám přesně stalo to? Říkal, pomalu jsem trošku zvýší a omylem jsem tamknul do toho tlačítka a zvonek. Tak no, teď už nevidíte onu budovu, která tady bývávala. Nebudeme výjíždět dovnitř do budovy. Tady zprava nám přichází trať linky 3. Zajedu linku 3 si zajedu. A takhle ukážu právě ty možnosti.
A tak jako tady ten výjezd se mi zobrazuje, tak to je hodně zajímavý. Nevadí, jak jsme hodili jako dvojka, co předstane. Takže chci hlavně nadřít Červený vrch. No každopádně ale... No, video s Ukrávskou tady končí. Overlova verze je tady připravená. Já vám ještě tady ukážu kousíček z toho videa, které teda nevyšlo. A protože je to nová verze, tak už tady svítí zastávka tovární. Z Ford City. Takže pojedeme. Zastávka na znamení. Na kovárně. Musím být ještě na ty semafory některý. A tady je rychlostní vypka, a od těch semaforů jsme se bavili někde tady. Co je to úplně poprvý. Tak. Brázovka. Koukám dopředu. Tak jo, krásný zbytek dne a zase někdy příště na viděnou.